V neděli 14. října čekalo domácí horse s utkání s nováčkem soutěže Skučí. Výhra byla pro hlinecké koně z kategorie povinných. A jak už to bývá, nic nešlo tak hladce, jak by se leckdo mohl domnívat. V úvodu utkání hosté několikrát faulovali, což v čase 6.21 potrestal Plachý, kdy zametl Kotouš prakticky do prázdné branky po bleskové souhře s Benešem a Finkem 1-0. Za dalších 20 vteřin to bylo již 2-0. Sobotka poslal dlouhým pasem do brejku Vlčka, který projel mezi dvěma obránci a neměl problém s přesným zakončením. Dvojnásobné vyloučení domácích ve 14. minutě dovolilo soupeři nastěhovat se do pásma. Nebezpečnou střelu nejprve vyslal na Saifra Hudec, tu ještě stihl vyrazit, a když už to vypadalo, že domácí oslabení vydrží, dokázal však neatakovaný Janoušek snížit na 2-1. Další přesilovou hru domácí nevyužili, ale z následné akce vybojoval Skutí hrající Homola Kotouš na zadní mantinelu, předložil přihrávku na Chvojku, který ukázkovým backhandem pověsil puk pod horní tyč Hanákovi branky 3-1. Do druhé části nevstoupili domácí příliš šťastně. Rozjetý Janoušek po asistenci Hudce snížil na kontakt, ve 30. minutě si najel do střelecké pozice Plachý a Pazourek načasoval přihrávku přesně, jak bylo potřeba. Byla z toho další branka umístěná pod Víko 4-2. Ve 34. minutě vyrazili ve 4-1 obránci, gólová situace, avšak finální střela Váchy skončila na horní tyči. Platilo nedáš, dostaneš, a tak ve 33. minutě snížil Blafákem Novotný na 4-3. Ještě v téže minutě mohl zvýšit vedení domácí Havel, ale svůj break nezakončil přesně. To se povedlo další léně na ledě, zdražil v rohu vybojoval Kotouč společně s Breberou, který našel mezi kruhy najetého Tulise, přesná střela k tyči a opět zde bylo dvoubrankové vedení 5-3. Úvod třetiny vyšel parádně Vlčkovi. Do breaku 2-1 ujel s Hronem, výměna přihrávek byla přesná a Vlček těsně před brankovištěm mířil přesně pod vyrážičku Hanáka 6-3. Hosté nesložili zbraně a dokázali využít další přesilovku ve 47. minutě. Wagner snížil vedení na 6-4. Do konce utkání se pak již skóre nezměnilo a domácí si tak mohli připsat na své konto další 3 body.